Ježiš, od toho. Běž od těch skel dál. To se úplně třepe. Thank you.
Tornádo. Já natáčím, nech to hodně. A veliké ale. Nikom tam spadla střecha. Já piču, ty tam už nezakázal. Zdeš, ale ty to strašně nadávala. Já natáčím, vyberte. No tož to vzalo, ale všecko to tady. To vypadá, že se tvoří tornádo. Ale bez prdele, ale obrovské. Pane bože. Doufejme, že ne, doufejme, že se nespojí. Nesmí se spojit, jak se spojí tenhle háj se zemou. Dívej, už se ztrácí, už se naštěstí. Jestli tak to bude špatné, to bude hodně špatné. Bože ne, prosím, tornádo ne, radši ty krůpy do prdele. Ježiši. To by nebylo nic dobrého zlo. To by nás smetlo. Mohlo by nám to vzít barák. Pane, tornádo ne. Ať se nespojí, hlavně ať se nespojí se zemí. Ale točí se dost, pane bože. Ne, běž pryč, běž pryč. Hlavně ať se ne to. Ať se rozptýlí. Dívej, jak je tam silný větr. To je hrozné. To je regulárně normálně tornádo, tady toto. Tak, pryč, pryč, prosím, pryč. No tak, toto není dobré. To není vůbec dobré. To vypadá, že se spojilo. Tvoří vír. Doufejme, že ne. Pane bože. Elektrika. Už tam začíná elektrika. Jiskřit. Tak to je hodně špatné. To je hodně špatné. Už tam létá něco do vzduchu, to vypadá jako střecha. To vypadá jako střecha. Ale vypadá to, že se to naštěstí rozptiluje. Pane bože, tak to bylo těsné teda, toto. Doufejme, že jde pryč. Vy se co lítá ve vzduchu. Ježišmarjo. Ježišmarjo. Ty vole, dívej se, ten tornádo u sousedů. Ty vole. To nebíjám za den. Ježišmarja. Ty vole, sus. Ježišmarja. Pryč. Pičo. Tak zalotí v tornádo. Víme, že to je všechno ve vzduchu. Ty vole. Že to nestačí na nás, pane bože. Ne, letí to pryč. Letí to pryč. Mama. Mama. To jde přes, za tímto, za sběrákem.
fole. Teď před nás přiletělo tornádo, to jsi normálně neviděl, to je hrozné, jak to hučí. Všetci bordel lítá ve vzduchu, to jsi neviděl, strašné, strašné. Teď myslíš, že se to... Radek to natáčí, ano. Teď myslíš, že se to... Huk, psa zmerali dolem, honem. Kejtinku zmerali k nám. To mají hukor úplně. To rozbije okna, Vili, já se bojím, že to rozbije okna. Nestojíme u toho okna. Pozor, ty jsi měla utíkat, ale ty nemáš boty, Hergo. Co, kamore? Máš to zlo. No vidíš to. Já jsem ho taky našel na hromadě už. Moje zlaté auto je tady, moje stříbrné, na hromádce. Jestli je to moje. Já nepoznám, jestli je to moje. Tady těch aut je víc. Masakr. Vole, to je, tak to možná jsme i bez střechy, dívej, to jde sem, pojď. To je normální tornádo, Miluno, to jsi neviděl. Ty vole, to... Milunko, my taky asi přijdeme o to. Zimní zahrada, nic si neudělám, hlavně tam nebude. Ježišmarja. Вот долго, вот это.